Takže čus lidi, zdravíme vás prvního videa, prvního challenge a je to Chubby Bunny. Pravidla, no tak to asi nemusíme vysvětlovat pravidla. No. Je to prostě o tom, že ten kdo musíte si dát prostě marshmallow do pusy a říct slovo Chubby Bunny, aby to šlo trochu slyšet. Aspoň aby to dobře vyslovil. Takže 3, 2. Záleží kolik, kdo si jich dá nejvíc, tak ten vyhrává. Počkej, tak já to dám Já to dám hnedka nad kameru a 3, 2, 1, teď. Ale ne, no. 1, to. No, Chubby Bunny. Ne, počkej na mě ještě. To je jedno. Chubby Bunny. Chubby Bunny. My jsme rostný. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ještě pořád 4, ale já jsem to musel vyplivnout. Šest, oj, což nedám. Dal jsem jich 6. Bratranec 3. No, bratranec se asi poblil. Tak se pojď podívat do záchoda. Ne. Takže lidi, já jsem si... Takže já jsem si... Ne. Jdi to spláchnout. Lidi, chcete fakt vidět, abych ho praštil ve videu? Tak to bys spláchnout. A dělej. Fuj. Odchod, spláchnout, okamžitě. Fuj. Tak já to aspoň natočím. Vypadni, ty vole, poděláš to. Nepodělám, natočím moje blitky. Ne, to by bylo neslušný. Vole, to fakt musí. Je to hnusný. Já jsem dal 5, vole. Dali jsme ještě jeden challenge, ale ten se bohužel nenahrál. A znovu ho fakt dělat nebudem. No. Bylo to Energiák a mlíko. Než to celkem chutnalo, já mu ne. Fuj ty vole, Já to nepil. Já jsem si dal jeden louk. No, to vypil. Trošku ti tam zbylo. Ne. No, takže lidi, to je asi všechno a... Nehráme. Čau! Allons-y.